103 před rekonstrukcí. Ten, kdo zvenku chodí kolem budovy, si možná všimnul, že ta 103 je vysazena do té ulice Břehové a z boku je vidět, že tam jsou jakoby zazděné okna. Tak podle toho, tak nějak, když jsme se koukali, jsme došli k závěru, že skutečně tam ty okna vzadu a vpředu z boku byly, ale při nějaké rekonstrukci, možná za války nebo někdy v takovéto době, se posluchárna, která měla v podstatě byla tohoto typu, přeměnila na posluchárnu, která byla orientovaná sem, jako tady doprava, tady byla tabule, když jsem já nastoupil, byla tabule tady, tady byla posluchárna a zřejmě ty okna, které šly doprava a doleva, jim pochopně vadily. Tak se to zazdilo a my potom jsme to v roce 1991 se ta posluchárna rekonstruovali a udělali jsme to tak, že jsme to zpátky vrátili do tohoto stylu, ale tehdy jako nějak udělat něco oválného, to se buď nenosilo, nebo myslím spíš, že to jako někdo moc neuměl, bylo by to moc nákladný, tak se to udělal takový kompromis, že jsme to dali do toho, bych řekl, takového lichoběžníku, tak a šikno. A teď bych to vlastně konečně chtěl vrátit do té úplné podstaty, jak to kdysi bylo. Samozřejmě, že ty židle možná budou trošku v jiných zárostech a jinak ty řady, ale uděláme to oválně, čili bude to normálně taková hezká oválna posluchárnička. Tím pádem můžeme z boku zase znovu otevřít ta okna. Tak to bude více prosvětlený. Bude tam tři tabule a bude to nové, bude tam nová audiotechnika. Nebo je to takový přelomový okamžik. Stávající židle jdou na gymnáziu, myslím pod alejí, které bude dělat takový malinký kinosál a ty židle jsou rádi, že tam mohou použít.